Základní škola Tomáše Garrigua Masaryka Borohrádek uspořádala dne 19. října den otevřených dveří. Nejprve návštěvníci sledovali výuku, odpoledne si mohli prohlédnout školu, práce žáků, pohádkovou knihu ilustrovanou žáky školy, sledovat pokusy nebo se zapojit do různých tvůrčích dílen, her a soutěží. Školu Borohrádku znám už od 60. let minulého století a vždycky se sem rád jdu podívat. Je stále hezčí. Dnes má škola malý svátek. Děti se už odpoledne neučí a za to sem přicházejí hosté jako třeba já a moje paní a moc jsme se krásně pobavili. Blahopřeju a držíme palce. 9. třídy si pro děti připravili soutěž, která se jmenovala Po stopách Karla IV. Děti plnili různé úkoly, dostávali za to ohodnocení a myslím, že se tady ta soutěž velice podařila a děti se přitom pobavili. Mně se tady líbí. Nejlepší je tělocvičná. Jak můžete sami vidět, den otevřených dveří si užili jak malí, tak velcí. Pro Českou televizi z Borohrádku Tomáš Fuchsa.